Opět po roce se v příbramské bedně konalo takzvané bednění. Více se dozvíte v naší reportáži. Dobrý den, Deniso. Dnes máte v bedně bednění, jako každý rok. Jaký máte dnes program? Dobrý den. Ano, máme jako každý rok akci bednění, která vlastně probíhá v prostorách křižáku před NZDM Bedna. Celý den probíhá program pro naše klienty, ale i pro širokou veřejnost, protože v tento den máme den otevřených dveří. V čem spočívá vlastně funkce bedny? Takže jsme nízkoprahový zařízení pro děti a mládež, máme vlastně klub i terén, klub je otevřený od pondělí do čtvrtka, od 14:00 do 19:00 a do terénu naše pracovnice chodí v pondělí, v úterý a ve čtvrtek taky od 14:00 do 19:00, vlastně pracovnice chodí po celém městě, hledají lokality, kde děti a mladí lidé tráví svůj volný čas a snaží se preventivně působit, aby trávili vlastně svůj volný čas smysluplně. Lukáši, co děláš v bedně, když tady seš? Tak hraju třeba s kamarádama kulečník, třeba posilujem a když potřebuju s něčím pomoct, tak třeba kolegyně mi pomůže. A líbí se ti tady? Jo, nedudím se tady, je to tady normální. Ty naučil? No hodně věcí, matiku, češtinu, křížovky, i hudebku, cokoliv, no. Já se taky učil. Holky, co tady v tom stanu se vůbec tady dělá? Kreslí. Kreslí se tady. Co jste kreslili? No ještě nic, teď jdeme kreslet. Co se tady na tom stanovišti u tebe mohli vyzkoušet ty děti? Tak původně to měly být všechny ty části graffiti, jako tagy a troapy a podobně, ale trošku se to zvrhlo, takže jenom stříkáme. Co tady u tebe si mohli vyzkoušet? Tak tady si děti mohly vyrobit takzvaný butony neboli placky a je to taková velice jednoduchá práce, mohli si tam namalovat, napsat nebo nalepit cokoliv, co chtějí. Kdo vás financuje? Takže nás vlastně podporuje město Příbram, nyní jsme podporovaní taky z Evropské unie, z projektu OPZ, kdy vlastně jsme získali dotaci na 3 roky a dále nás podporuje Středočeský kraj, město Plzeň. V jednom potravinovém řetězci probíhá jedna vaše akce. Ano, přesně tak. Sbírková kampaň se jmenuje Bertík pomáhá. Při nákupu na 200 korun dostanete žeton, který můžete vhodit do hlasovacího boxu s názvem Bedna, takže budeme moc rádi, když nás podpoříte. Poslední otázka, jak vás vnímá okolí? My bychom byli rádi, kdyby nás naše okolí vnímalo dobře, protože si myslíme, že pro město vykonáváme prospěšnou činnost a snažíme se působit na mladý lidi, který v našem městě žijou. My vám přejeme hodně štěstí. Děkuju vám. První místo v kategorii nejmladších výtvarníků získává Venco. Jste zvědaví? Jo! Adrián.